večer. Děkuji uctivě. Bohužel, i když jsme zábavný pořad, nemůžu minout ty Vrbětice, protože to je strašná událost. Na druhou stranu nedělejme si zas velký iluze. To je Rusko, to je příliš silný a příliš agresivní soupeř. Takže ten náš jaksi způsob řešení je tím daný. Na druhou stranu je pravda, že my jsme tedy vypověděli 18 diplomatů, oni nám 20, tím pádem nám zrušili ambasádu. Nás je prostě míň, my jsme menší, ale myslím si, že je třeba dát najevo nějaký projev. A druhá věc je, mně se zdá nejdůležitější vědět to. Vědět to, jaký to je partner, vědět to, s čím můžeme počítat a podle toho se chovat. To vědomí, že máme od nich tady dvě jaderné elektrárny a plyn a tak dále, s tím nehnem, ale pokud budeme mít přivědomí tuhle realitu, tak si myslím, že nás to povede k trošku jiný obezřetnosti a opatrnosti. A teď jsem čet na webu, to se mně zdá docela výstižný, že prezident Zeman odpoví až za týden proto, že týden bude zhruba trvat, než tu jeho reakci přeloží z ruštiny do češtiny.